200. To je, že prý hodně spíje, a prý hodně spíje, to nějaká. Tady ho upalit. Nebejte si. Možná ti tady začpěl. To mě zachvostá jeho hrečka, je. Ticho, ticho. To nás posádě, co ty kde. Já mi to šlo. A chodí se brát. To kobe věří po němu. Vím znovu z toho stojku, že já tu vše v hrubu ti tě čupám. Je to podouče, co při to je? To kobe bufa. Už duba staješ, už se brát. Už drnej nechoč. Kobe podaropali. Да, может, это же не шептый кит.